dopoledne. Chtěla bych vás přivítat u příležitosti dokončení, slavnostního dokončení revitalizace budov základní školy v Dobré. Zároveň bych ale také chtěla připomenout, že je to i v rámci takových dvou významných výročí, a to 105. výročí původní budovy školy a 35. výročí této pavilonové školy. Neznamená to však, že by školství v Dobré existovalo tak krátce, ale první známky už máme ze 17. století. Obě budovy prošly během let mnoha změnami, ale ta nejzásadnější se odehrála právě v tomto roce, v roce 2013. Dovolte, abych mezi námi přivítala pana ministra životního prostředí, magistra Tomáše Jana Podivínského, pana starostu obce Dobrá, inženýra Jiřího Carbola, pana místostarostu, magistra Milana Stypku. Tou cestou, tím směrem, prý bych se dávno měl dát. Když sněží, jde to stěží, ale sněhy pak tají. Kus sněhy ti zanech, ty slíbí a dají. Cíli se prát, na dně víc dávat, než brát. A i když se vleče a je schůdná jen v kleče, nutí přestat se zbytečně ptát, jestli se blížím k cíli, kolik zbývá víry, kam zvou svodidla, co pod mě milžou. Dobrý den, vážený pane ministře, paní ředitelko, drazí hosté. Vítám vás u příležitosti slavnostního otevření naší nově zrekonstruované školy. Dovolte mi jménem všech žáků poděkovat především zastupitelstvu obce Dobrá, že byli hlavním pilířem celé rekonstrukce a zajistili finanční prostředky na toto opravu. Dále patří velké díky vedení školy za oporu a bdění ve dne v noci nad touto školou. A výsledkem je krásná, barevná škola, ve které se nám bude lépe učit, sportovat a vymýšlet věci ve prospěch všech. Děkuji za pozornost. Děkuji, vážená paní ředitelko, paní a páni starostové, vážení hosté. Já jsem opravdu strašně moc rád, že se mohu účastnit slavnostního otevření, rekonstrukce a zateplení tady této školy. O to raději jsem, že se podařila taková velká rekonstrukce v průběhu 5 měsíců. Já jsem tady byl s panem starostou, s paní ředitelkou možná před měsícem kousek. Tady byly lešení, spousty polystyrénu, všude okna. A když mi oba říkali, že 7. listopadu bude slavnostní otevření, tak jsem říkal, jo, strašně vám to přeju, ale moc jsem si tomu nevěřil, že se to opravdu stihne. Takže i stavební firmě, že to stihla, také poděkování. Ještě paní ředitelce tady předám malinkou pozornost do knihovny, je to Atlas krajiny České republiky, aby měli žáci se také z čeho poznávat nejenom krásy Moravskoslezského kraje, ale i ostatních krajů naší země. Já jsem rád, že se u příležitosti těch výročí školy na místě původní dřevěné školy můžeme sejít při slavnostním otevření investice, revitalizace základní školy. Všichni, kteří tady jsme a nějak jsme se podíleli, máme určitě radost, že se to dílo podařilo a možná nám někteří budou i novou školu zavíjet, ale to už patří k životu. Chtěl bych tedy za finanční podporu poděkovat Evropské unii, Fondu soudržnosti, nevím ale kterému z těch úředníků v Bruselu, takže to jméno tady nemám. Za projekt bych chtěl poděkovat společnosti PP Projekt SRO Valašské Meziříčí panu inženýru Hlaváčovi, který je tady mezi námi. Za administraci toho projektu společnosti Mott McDonald CZ SRO inženýru Glogarovi. Za inženýrskou činnost bych chtěl poděkovat dvakrát aspoň, nebo třikrát možná, společnosti Unilea SRO panu Nitrovi, který tady byl skoro denně na té stavbě,
a velmi se spřátelil s vedením školy i všemi pracovníky na stavbě. Za realizaci stavby bych chtěl poděkovat zejména společnosti První Kejstav, akciová společnost panu Michlíčkovi, pak stavbyvedoucím, kteří na stavbě tady byli, panu Larišovi, panu Fabíkovi, panu Urbanovi a všem, kteří tady jsou. Teď možná jsem nějaké jméno vynechal. Za vstřícnost bych chtěl poděkovat Státnímu fondu životního prostředí projektová manažerka inženýrka Drlíková, finančnímu manažerovi paní inženýrce Pavlasové, panu náměstkovi speciálně, panu inženýru Kubicovi za ten milion, který nám tam zařídil. Panu ministrovi mi připadne jako tak nějak nadbytečně děkovat, protože to jako už jako, jo, řekla paní ředitelka, ale pro jistotu panu ministrovi životního prostředí taky. Chtěl bych poděkovat lidem, bez kterých by ta akce určitě neproběhla tak, jak proběhla, a to je vedení základní školy. Paní ředitelce magistře Otipkové, paní zastupkyni paní magistře Kuponové a panu zastupci panu magistru Nohlovi. Za zaměstnance školy bych chtěl poděkovat ženě, která stojí v jejich čele, paní školnici, paní Kolíkové. Takže vážení přátelé, vám moc děkuju, že jste přišli na tuto naši malou slavnost. Moc si toho vážíme a já předám slovo panu faráři a poprosím ho, aby nám tu školu požehnal, aby fungovala dalších 105 let aspoň. Přeji pěkné dopoledne, vítám vás všechny na této slavnosti. Poděkování patří, jak už jsme slyšeli, všem pracovníkům, kteří obnovovali tuto školu, a také všem dárcům. A na závěr tohoto žehnání přijměte požehnání. Bůh, pramen veškerého poznání, ať vás všechny naplní svým požehnáním. Amen. Nejvyšší učitel Kristus, ať vás naučí chápat slova věčného života. Amen. Těšitel Duch Svatý, ať vás uvede do plné pravdy. Amen. Požehnej vás a ochraňuj všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Dobrořečme Pánu Bohu. Jeden, dva, tři. A prosím o potlesk. Ano, děkuju. Jsme moc rádi, že jste tady chviličku s námi mrzli. A každopádně jménem vedení školy vás podle programu, pokud vím, srdečně zvu na prohlídku školy a samozřejmě podle programu si dozvíte další. Takže pojďte se s námi ohřát, ať nestojíme venku. Děkujeme ještě jednou všem a pojďte se pobavit dále ještě s námi. Don't like swimming. It's dangerous.
ještě jednou vás vítám tentokrát v multifunkčním sále naší školy. Ani, můžu se tě na něco zeptat? Jistě, Kubo, co by tě zajímalo? Chodíš ráda do školy? Já? Samozřejmě. A ráda se učím, píšu domácí úkoly. A jen co mám chvilku volná, hned si dělám vypisky ze školního řádu. Děláš si legraci? Ty jsi s tím začal. Na druhou stranu, když už máme tu povinnou školní docházku, je aspoň dobře, že chodíme do krásně opravené školy. Do jaké? Copak jsi nevšimnul, jak naše škola za poslední týdny zkrásnila? Máme nové omítky, nová okna, novou střechu. Že ty jsi zase chyběl? Nechyběl. Já jen tak po ránu někdy nemůžu rozlepit oko a drží se mě to až do oběda. A koukáš jen po holkách, místo aby ses občas podíval trochu kolem sebe. To nepopírám, ale když už si to tady všem prozradila, nebudu dál předstírat nevědomost a jménem nás dvou uvítám naše hosty při slavnostním otevření naší školy. A pořádně to roztočíme. Dámy a pánové, vítejte ve světě showbiznesu. Všichni chtějí být superstar. Slavnostní otevření opravené školy. To se přece neobejde bez tance. Máš pravdu, Kubíku. Zpěv už jsme měli, ale teprve tanec je tou pravou oslavou života. Tak si zatančíme, co říkáš? Jako my dva? Blázníš? Vždyť by se mi smáli, jak mi to nejde. Ach, Nesmutní. Na tanec tu máme profesionály. Prosím, potlesk. Já taky svolně zdumám, je ráda, když jí zamávám. Letí mi zda, letí druhá, všechny tancujou. Ukačaka, ukačaka, oj. Já taky svolně zdumám, je ráda, když jí zamávám. Letí mi zda, letí druhá, všechny tancujou. Ukačaka, ukačaka, oj. To je písnička, kamaráda, dole. Tanec je jeho největší hobby. Domů to má dlouhý sto světelných let. A když zatančí, tak roztočí se svět. Palce dej, palce dej. Ruce víš, kolena, kolena. Uvidíš, uvidíš. Ukačaka, ukačaka. Naši hosté pomyslí o tom, jak to v naší škole vypadá.
Řeknou si, že tu jen zpíváme, tančíme a vůbec se flákáme a vzdělanost v naší zemi klesá pod úroveň amazonských kmenů. Myslíš, to bychom jim mohli ukázat, že vzdělání je pro nás to hlavní. A taky ukážeme, dámy a pánové, pojďme se teď spolu podívat, jak to u nás vypadá ve vyučování. Dnes je, Koudelko? Prvního června, paní učitelko. A chybí nám? Honza Klan. Takže máme literaturu. Doufám, že nebudu mít smůlu. A všichni jste si knížky připravili? A básně vzorně naučili? Tak třeba... Petro, začni s Rikami. Jak jsou čilé, jak jsou chytré, televizní děti. Čtou a píšou ve třech letech, diskutují v pěti. Všecko vědí, všecko znají, co bychom se báli. Zvládnou chvilky poezie a i seriály. Přehádají učitele, trufnou mámy táty. Mezi dvěma večerníčky složí doktoráty. Proč pak pro ně stavit školy, internáty, menzy? Než vyrostou z krátkých kalot, budou dávat penzi. Výborně, pokračovat bude tohle škvrně. Šla Kačenka kolem vody, napila se horké vody, káč, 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 ty musíš jít na pekáč. Dobře, to už asi máme hlad, tak teď kluci budou pokračovat. My jsme kluci jako kluci, my ze školou nepečem. Uděláme revoluci a ze školy utečem. My jsme kluci jako kluci, my ze školou nepečem. Namažeme školu špekem a ze školy utečem. My jsme kluci jako kluci. Elegantně, vadí mi. Máma kusy pásavala. Táta vozil drtiny. Školu asi moc nemilujete. Sednout. Denča stoupnout. Hádají se bratři vepři, vedou vepři, rozepře. Bratře vepři, už se nepři, já se nepřu, kdo se pře? Zase už si se mnou vzepřu, strč si rypák do pepře. Zapomněli bratři vepři, že vepř vepře nepřepře. To byl pěkný jazykolad. Ale koukám, Míša čte noviny. Doufám, že v nich nejsou kraviny. Tak co se dozvíme? Zpráva z tisku. Jistý Alic z Maroka zle pokousal buldoka. Se šivýho řeznou nití. Hafan má psí živobytí. A ten Alic z Maroka. Co pak je to za cvoka? Takhle jedná člověk se psi. Co když Hafan chytí se psi? Já se z toho pominu. Chlap má ještě vsteklinu. Zajímavé. Jednička může být. Matěj, ten je kliděs. Ten se nestresuje. No pověz nám, jak to děláš. Včera večer, vlastně dnes, uslyšel jsem SOS. Na ulici vřískal kocour. Přepadl totiž stres. Stres je horší než zlý pes. To je celá naše dobrá věc. Kocoura si odnesu na domácí adresu. Naleju mu slivovici. Ale léčím ho ze stresu. Přepadne tě znenadání, zvláště když jsi bez peněz. Fuj! A teď vidím, že na lavici někdo dříve. Mlčení je moje hobby, nechci víc cifu. A tak mlčím do zásoby, jako kapr v aspiku. A hnedle, další len odvedla. Dospělé Lilena v mozku, už je pozdě na Rákovsku. Kamarádi, útěcha mi v duši raší. Blbneme-li, život bude snažší. Když už mluvíš česky, nemám česky plesky. Mančelko, bláboli se hodí ledám. Prohovory jsme si. Neproklínej učitele. Ani na ní neber hůl. Děli jste v mládí tele. Časem z tebe stejně bude hůl. Ano? Žádám skromně. Radši lámejte hůl nade mnou, než o mě. Ale. A teď trochu něco o zemi. Třeba Petra poví mi, praotevče, sláva, země plná mléka, ryb a strdí, pra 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 vnuče. Ale v řece tečou spašky a vzduch smrdí.
pra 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 vnukček. Vážení a milí předci, povězte mi, co je mléko, ryby, řeky, vzduch a země? Trochu stresující. Raději něco o zdraví. Deniska nás pobaví. Vlezla kráva do spíže, teď je vstal vůbec tíže. Zdraví sílu najdeš síru, ale kráva nezná míru. A teď škytá, škyt, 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 bledne, modrá není fit. Přežrala se potvora, zavolejte doktora. A dí řekne, milá krávo, přejídat se není zdrávo. A kdo žere takhle moc, zakládá si na nemoc. A co pranostiky, které byste znali a všem nám pověděli? Na svatého Patrika, netvař se jak paprika. Taška radou středu, noste prsa vpředu. Na svatého Dindy, sám si pomoz brindy. Na svatého Mikuláše, zháněj dosti do guláše. Vy jste teda pěkní žáci. Ze všeho máte jen legraci. Ale tak to asi má být. Život je příliš krátký, tak proč vážnět a smutnit? Na to máte času dost. Škvrně, chceš k tomu něco říct? Škola. Škola je velká kniha otevřená pro děti. A ta naše tato byla už minulé století. Ráno, když se nasnídáme, utíkáme do školy. Vědomosti v hlavě máme, v sešitech za úkoly. Je nás tu jak stromů v lese, sedneme si do lavic. Když nás zvonek pustí domů, umíme zas trochu víc. Až my jednou vyrosteme a budeme dospělí, rádi své děti dáme do dobré do školy. Děkujeme, Škvrně. A tak si ještě můžeme zaspívat pro radost. Kuta, praje, řez a vodku, já sleduju totiž je spoznání. Kropuchu s medvědem pod kuchem, kuchu s úsměvem, to vždycky, když to žebák uvalí. Už jsou zas v zámoří, sakra slisí úhoří, ostatním se to zjevně nelíbí. Připlujou, patrujou, kde jakou řečí hovoří, sebevědomí jim nechybí. Jo, většina těch malých rybů čeká, až bude líp. Nechtěj se plácat, bahně živoře, a slunci, no prostě si chtěj holky přilepší. Práci v práci rokujou, na bezech plotnic vyplujou, nebo kničit a doby drakovní. Škeble se šklebí na žáby, žáby si hrajou na dámy, ten kolem je krab starý milovník. Jo, většina těch malej ryb, čeká, až bude líp, nechtěj se plát, živoři a na dnešní dej svý místo na slunci. Jak štíky a slunci, no prostě si chtěj holky přilepšit. Červ se kroutí na háku, ty chytrý to maj na háku, jen jedna malá zedna vyskočí. Řídí se střevám nahoru, koukněte na tu potvoru, mám dojem, že to dobře neskončí. A na dnešní dej svý místo na slunci, jak šíky a slunci, no prostě si chtěj holky přilepší. Vážení hosté, děkujeme vám za vaši pozornost a doufáme, že se vám naše představení alespoň trochu líbilo. Od mikrofonu se s vámi loučí Kuba a Hanka a jménem celé naší školy vám děkujeme za zúčastnění a přejeme vám krásný den. Přátelé, takže to k tomu samozřejmě patří. Kdybychom byli ve strojírenském podniku, tak by nám předvedli něco, co struhy, železo, plechy a tak dále. Jsme ve škole,
proto jsme viděli a určitě se to 9 z 10 panu ministrovi, možná jako 11 z 10 moc líbilo. My jsme celkem dobré na to zvyklí, kdo tady byl poprvé a viděl něco takového nebo po dlouhé době, když vyšel ze školy, časy se mění. I mě stouply slzy do očí, zejména při prvním čísle, to bylo takové to rapové a tak dále, takže no, tak je to první věc. Druhá věc, pobavili jsme se, děkuju těm třem, tady vy přesně víte kdo, plus panu ministrovi, že pomáhali těm dětem, kež bychom byli konečně už trošku jako Poláci, jo, dali to srdíčko, ty děcka si to nacvičovali, ale to je pop generace, takže snad se to naučíme. Prosím vás pěkně, všechno bylo řečeno, než popřejeme dobrou chuť za zřizovatele a za toho, co to tady všechno spískal, tak poděkujeme firmě První K-Staff, akciová společnost Třinec, konkrétně panu Michličkovi, za to všechno, co tady na stole je a co tady, až budete odcházet, už nebude. Tedy za občerstvení samozřejmě přidávám poděkování za to všechno, Olhe, za tu krásu. A ještě jeden bombónek, dívám se na pana projektanta, ještě jeden bombónek. Ta barva zvenku, ze všech stran, vy jste to viděli i zevnitř, v rámci toho atria a tak dále, tak ta sešla z hlav vedení školy. Kdo pomáhal vedení, nevíme. Každopádně jsme měli takovou malou dušičku, když jsme měli kontrolní den a bylo to tam předloženo, jestli teda barevně to tak může být. A ku podivu, všimněte se, když to ukážu, ku podivu, pan projektant souhlasí. Což nebývá zvykem. Projektanti jsou od toho, aby se drželi svého. Ne, není tomu tak, pan projektant souhlasil a byť jsme slyšeli jednu, nebo možná jednu a půl připomínku, tak každopádně barevné ladění se líbí a líbí se s velkým L dokonce obrázek a mnohé děti, které projíždějí s rodiči tady do jiných obcí, tak schválně chtějí zastav, tati, já to chci vidět, co tam na tom obrázku je. Takže moc děkujem všem a schutí do toho.